Já jsem Jakub Kašajík, chodím na střední školu služeb, obchodu a gastronomie. Studuju tam hotelnictví a cestovní ruch a teď jsem v posledním ročníku. Byl jsem na 3 týdny ve Španělsku, v Seville. Dělal jsem v hotelu číšníka na snídaních a debarasovali jsme, doplňovali jsme jídlo hotelovým hostům a po snídaních jsme dělali etážový servis a jezdili jsme po hotelu. Určitě ten jazyk, španělštinu, že jsme se naučili něco do základu a vlastně na té praxi v tom hotelu jsem se naučil věci, které dělat líp při tom servisu a i to, čeho se chci vyvarovat.